Řekneme si teď něco o dědičnosti. Já jsem tu přepsal maličko naší třídu MyClass. Konstruktor jsem nechal, jenom jsem změnil metodu SayHello, kdy teda místo print a o, toho self age, tak se volá metoda toho stejného objektu, to znamená pomocí self, tak se volá print age, kde teda metoda print age je definovaná tady a vypíše řádek my age is a na dalším řádku se vypíše teda ta hodnota proměné v tom objektu toho věku. Když si to teda jenom spustíme, tak to vypadá tak to vypadá následovně. Vypíše se teda hello, my age is 52. Dejme tomu ale, že já bych si chtěl vytvořit třídu, která bude mít Stejnou funkčnost bude inicializovat věk, bude vypisovat, nebo bude tady mít metodu Say Hello, bude mít metodu Print age, ale chci udělat jediný rozdíl, že místo Hello se bude psát, třeba welcome nebo Greetings, něco, něco podobného. To znamená 90% té třídy bude naprosto stejný. Jak teda toho docílit, tak abych to nemusel kopírovat a jenom přejmenoval tu metodu a změnil ten, ten text? Úplně jednoduše. Jako když jsme si vytvářeli třídu MyClass, tak si vytvoříme další třídu. Já si ji nazvu jako MyClass2. A teď potřebuji říct, že MyClass2 bude dědit ze třídy MyClass. Použiju k tomu kulatý závorky už v definici té třídy a řeknu, že bude dědit z my Vojtečka a teď následuje tělo té třídy, kde teda můžu už přepsat tu metodu say hello. Znovu teda vytvořím metodu say hello. Stejný ten předpis, jako je v té třídě my class, to znamená s jedním argumentem, jenom s tím self, vojtečka print a řekněme, že teda bude, budeme chtít vypsat greetings s tím, že já budu chtít vypsat i ten věk pomocí metody print age. Uložím si to. Vidíte teda, že místo toho, aby jsme kopírovali a měli tady o několik, několik řádků navíc, tak máme jenom novou třídu, která dědí třídy MyClass a přepisuje metodu say hello, kdy teda místo hello napíše greetings a vypíše věk. Já tady nechám tyhle si dva poslední řádky, vytvořím si uh, úplně nový, úplně objekt. Třeba teda my object2, ale vytvořím si ho ze třídy MyClass. Tu to, dáme tomu věk třeba 32, a necháme si vypsat say hello, nebo respektive zavoláme metodu say hello. Když já to tady spustím, tak jo, jsem spustil špatný, tak vidíte, že se nám vypsalo jako v prvním případě hello, my age is 52, ale ten objekt, který teda byl vytvořený ze třídy MyClass2, už vypisuje greetings a vypisuje věk. My age is 32. Takže tady vidíte, jak jednoduše se dá udělat dědičnost tříd. Takovej další, další dodatek, ale s tím s tím je lepší si opravdu hrát, ale úplně to nedoporučuju je vícenásobná dědičnost, kdy ta třída pomocí čárky, jako by seznam, seznam těch tříd, může zdědit z více tříd. Je nutný si na to ale zvyknout, protože když některé třídy budou přepisovat jiný, nebo když budou přepisovat metody a budou přepisovat třeba stejné metody, tak pak tam je důležitý pořadí. Velice, velice důležitý je pak pořadí, protože v tom pořadí, v kterém vy uh, ty třídy tady napíšete, tak se bude provádět i ta dědičnost a bude v podstatě se jakoby přepisovat ta hierarchie tý, uh, těch metod a těch vlastností. Opravdu doporučuji si to zkusit, ale spíš se tomu vyhýbejte, pokud to bude možný. Dnes si pak ještě řekneme něco o takzvaných mixin třídách, který rozšiřují ty třídy a používá se pak ta vícenásobná dědičnost, ale je to takový jako osekaný koncept těch tříd. Uvidíte všechno, my si to ještě samozřejmě v budoucnu, v budoucnu řekneme. Tohle je teda jenom naprosto jednoduchá dědičnost, s kterou se potkáte asi Řekl bych v 80% případů a měla by vám úplně bohatě stačit.